3. prosince 1963 se v nejmenším pražském divadle, činoherním určitě nejmenším pražském divadle, v divadle Na zábradlí odehrála premiéra, o které se účastníci té premiéry asi nedomnívali, že vstoupí do historie nejen českého, ale i světového divadla. Ta premiéra byla tedy první celovečerní hra do té doby kulisáka, jevištního technika, jak se tehdy říkalo, jakéhosi Václava Havla, nikdo ho blíž neznal v té době, napsal několik recenzí divadelních do časopisu Divadlo, psal spíš teoretické statě nebo básně, ale celovečerní hra byla první, tedy ta zahradní slavnost uvedená. A tento kulisák, teoretik, kritik, celkem neznámá osoba, napsal hru, která trošičku souvisela s tím divadlem Na zábradlí, protože ona souvisela s poetikou jiného velkého zakladatele tohoto divadla, a to byl Ivan Vyskočil. Ivan Vyskočil napsal kdysi povídku Návrat čili návrat o člověku, který přišel sám k sobě na návštěvu. A tenhle motiv se objevuje i v závěru hry Zahradní slavnost. Jinak ovšem ta hra je zcela původní a ta hra spočívá v tom, že je Hugo Pludek, hlavní tedy hrdina, vypraven do světa takovou středostavovskou českou rodinou. Ta rodina se typicky jmenuje Oldřich a Božena, to jsou ty staří Pludkovi. Má jenom jednoho velmi podezřelého bratra, který je buržoázní intelektuál, jak se tehdy říkalo. A jinak tento člověk naděje rodiny je vypraven do světa, podobně jako D'Artagnan kdysi šel do světa vybaven nějakým dopisem doporučujícím k panu de Tréville, tak on byl vybaven do světa k panu Kalabisovi, což nějaký mocný člověk, který mu má zařídit kariéru. A je vybaven do světa i několika takovými pseudo moudrými příslovími. Žabinec bez brčka neusmažíš, kdo ví, kde má čmelák žihadlo, tomu nejsou kalhoty nikdy krátké. A další nesmysly, řekl bych přímo dadaistické nesmysly, kterými oplývala tahle ta podivná rodina. Ten člověk, ten Hugo, se ještě vyznačuje tím, že tráví čas, že hraje šachy sám proti sobě. Jednou si přesedne, táhne, zase si přesedne, zase táhne. A když se ho rodiče ptají, jestli vyhrává nebo prohrává, tak říká, tady trochu vyhraju, tady trochu prohraju, ale nikdy nemůžu vyhrát a prohrát úplně. S touhle výbavou se vydá tedy dobývat svět. Přijde na jakýsi obskurní podnik, dneska bychom řekli team building, jakousi zahradní slavnost, kde se teda koná zahajovačská akce, přijde tam takový funkcionář, jmenuje se Plzák, který je profesionálním zahajovačem, čili tlučhuba takový. A jsou tam dva tajemníci, ty jsou zase z jiného úřadu, to je likvidační úřad, a on nic nedělá, ten Hugo jenom poslouchá. A tak, jak poslouchá, tak, jak hrál ty šachy, tak naposlouchá fráze z jedné strany od té zahajovačské služby, od toho zahajovače, naposlouchá fráze z druhé strany od těch likvidátorů, postupně se propracuje až k šéfům těchto institucí, k řediteli tedy té zahajovačské služby, a postupně nabývá vrchu tím, že jenom opakuje a kombinuje šachisticky to, co zaslechl ve světě. Božena Němcová má podobnou pohádku o hloupém Honzovi, který poslouchal Tuekára, Tentorie a tak dále, čili tu latinu naposlouchal, jenomže tomu to k ničemu nebylo. Hugo Plutkovi to k něčemu je. On postupuje, protože nikdo neví, kdo to je, nikdo neví, kdo ho poslal, jakou má funkci, ale říká nenapadnutelné věci obou těch institucí, které proti sobě jsou, to znamená likvidační úřad a zahajovačská služba, a postupně se dostane až na špici té pyramidy. To my se jako diváci v té hře dovídáme ovšem pomocí telegramů, které tam předčítá jakási postava, která se jmenuje Amálka. A ta Amálka, ta se ukáže jako taková dobrá partie pro toho nepodařeného druhého, jeho tedy bratra. A zároveň, jako v antickém dramatu, je to ten posel, který nám přináší zprávy ze světa. A ty rodiče, ten Oldřich a Božena, se dovídají, že ten jejich syn udělal obrovskou kariéru. Jsou na něj pyšní a on se vrací zpátky na konci té hry domů, tedy sám k sobě, jak jsem říkal na začátku, a oni mu řeknou, prosím vás, a kdo vy vlastně jste? A on říká,
Nemám rád takhle jednoznačně položené otázky. Kdo jsem, kdo nejsem. Jednou jsem, jednou nejsem. A má dlouhý monolog, kde zdůvodní, že vlastně něco takového jako lidská identita, jako jméno, jako osobnost je naprosto ve světě zbytečné. A právě tím, že ztratil postupem nahoru na tu špici té pyramidy svou osobnost, tak tím se dostal nejvýš. Člověk musí být nikým, aby mohl být někým. Aby mohl být úplně na špici, musí ztratit všechno, včetně svého jména. To je poselství, dost hrůzné poselství téhleté hry, které od toho roku 63 z toho divadla na zábradlí vyvazuje z toho konkrétního prostředí komunistického totalitního režimu, a proto se ta hra může hrát dodnes. Té dramatice se říká modelová dramatika a Václav Havel je takovým typickým představitelem. I jeho všechny další hry, až po poslední celovečerní hru Odcházení, obsahují vždycky jako rozpoznávací znak takový závěrečný monolog, kdy se zdůvodní nemožné, kdy se absurdní věc zdůvodní tak logicky, že vypadá naprosto přirozeně a normálně. Například v tom Odcházení hlavní hrdina zdůvodní i to, že dostane ponižující nabídku býti poradcem poradce svého bývalého poradce. A samozřejmě jeho družka čeká, že to odmítne. A on zdůvodní krásnou řečí logickou, že vlastně dnešní svět neřídí ti panáci, kteří jsou v té televizi a řeční tam neustále fráze, ale ti, kteří jim dávají ty rady. Ty už jsou taky vyšeptalí, takže ty poradci vlastně, ti skrytí lidé. Já dodávám pak, že nespáchají nějakou nehodu a ožrali a neujedou, pak víme i ty kmotry, jak vypadají, ale kdybychom toto nevěděli, vůbec nevíme, že takový lidi existují. Tohle to jsou ty lidi, kteří hýbají současným světem. Takhle krásně logicky on si zdůvodní ponižující nabídku své totální degradace. Mluvím schválně o úplně poslední hře dramatika Václava Havra Odcházení. Mezi těmito póly, mezi zahradní slavností a mezi odcházením, je další 20 her, ať už kratších aktovek nebo celovečerních her. Mezi nimi jsou i parafráze světových evropských témat, jako je například Faust, to je hra Pokoušení z 80. let, nebo jako je žebrácká opera, tam dokonce parafrázoval Johna Gaye a parafrázoval Bertolda Brechta, čili dvě určité předlohy, ale vždycky to, co objevil v zahradní slavnosti, se tam opakuje. To znamená krize identity, totožnosti člověka. Člověk musí být naprosto nezakotven, neručit svou vlastní osobností za to, co říká. Ten člověk, Havlův hrdina, vždycky žije ve světě úplně jiném, než ve kterém mluví, než ve kterém myslí. A ta totální schizofrenie, to je základní téma všech Havlových her. Další velké téma je fráze. Bylo řečeno o už zahradní slavnosti a platí to zrovna tak o Odcházení a 20 dalších jeho her, že vlastně ta fráze si vytváří hrdiny k obrazu svému. A proto si myslím, že právě dramata Václava Havla vůbec nejsou spojena pouze s nějakou totalitou, třeba komunistického typu nebo jiného typu, protože to, o čem on píše, platí globálně. Fráze je zhouba globální, to je epidemie globální a podobně odosobnění člověka za účelem, aby dosáhl na špici jakékoliv pyramidy, jakéhokoliv mechanismu, jakékoliv instituce, to jsou sakra vážné problémy dodnes. Proto se Havel stal nejhranějším a nejpřekládanějším dramatikem, českým dramatikem 20. století a překonal v tomto ohledu i jiné slavné české dramatiky jako Karla Čapka nebo dejme tomu Františka Langra.